Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z miniher. Dneska si zahrajeme Pixel Party společně s Kelem, Javem, Alkanem a Jakubem. Ahoj. Čau. Hello. Nadar. Já nevím, zda si tuhle minihru pamatujete, ale já už jsem ji dřív točil. Myslím si, že to bylo s Kelem a Javem asi pravděpodobně. Já no, myslím, ještě. Že to bylo se mnou, vůbec to nepamětám. Ještě s Mentem vlastně. No a je tady několik miniher, to nám vždycky náhodně vybere. My si akorát zvolíme počet kol, to je vidět úplně nahoře, je jich tam napsaných teďka 10, takže takhle bych to spustil. Uvidíme, co nám to teďka vybere za první minihru. A samozřejmě ten, kdo vyhraje nejvíc kol, tak je celkový vítěz, ale předpokládám, že bychom dali 2-3 hry, uvidíme, jak to bude dlouhý a jak se nám bude dařit. Hele, když to hnedka vyhraju já, nemusíme dávat další, jo? Jasně. Já myslel, že se to bude losovat, takže kdokoliv může teďka vybrat tu minihru a zmáčknout ten okay, běžím. Pod tím. Máme se zabít teď? Jo. 5, 4, 3, 2, 1. Máme být v tom kružku, alebo můžeme jít kdekoliv, lebo já tam chalanou vidím utěkat úplně do jiné krajiny. Jak se střílí, no? Natáhnout. Jak? Au. A pustit. Kámo! Jak Javo, se natahuje? Ty už hrál s tým. Kámo, já už jsem mrtvej. A jak poznám, kolik mám životů? Jo, musíte být v středě na to, aby vám to fungovalo. Aha. Ty krásu, kdo mě zabil. Já. Ty jsi ani nemířil na mě. Hej, cože? Jsme za Kelem. Jo, tak XPčka, to je počet životů. Kámo, jaký jsi sredení všetci? A já jsem mrtvej. Au! Yes! Ty jo, tak jo. Oh. Proč? Jo, Alkan už je kompletně dead. Já už jsem kompletně mrtvej. Oh, kámo, ale mám tady celkem... Já jsem šotol poslední. Je to tady celkem komfortní gamer, že? Mhm, tady moc pěkný, no. Je! OK. Tam jde! Profesor podtržítko destro, jako, jestli hej, bude co? Já jsem ani nestihl natáhnout kuši. Já vím, to byla bad. První hra, pojď destro. Teď je blízko. Co? Já si nepamatuju, že to bylo s kuší, předtím jsme to hráli s Lukem, myslím, že možná vyšel update. Ono se to jmenuje Bow Circle. Ne! Ty vole. Kámo. Kámo, jestli vyhráš první hru? Kámo, ne? Oh yes. Yes. Ne. Ještě tak máš poslední taky, ne? Máte všichni poslední život, hej, ne? Kámo, já jsem to nemohl ani natáhnout, ty mě zabiješ mimo mapu. Tak. To by nevadilo. Ty krása, to je škoda. Co jsme dali? Klidu monstra, na těba. Takže teď jsme s kámoši. Jo, musíš přežít co nejdelší dobu, jo. Ale teď můžeme být kámoši, ano. A můžu učit do tebe? Ne, to nejde. On jak já bojím něco po mně. Ne, tak abych věděl, že jo. 1.14 PvP, že? Tyjo, tohle je dobrý. Ano. Tak to se mi líbí. Hrame 1.14, co myslíš? Ty vole, ten malý šmejt. To bude hard asi, že potom? Asi jo. Ajvičky tu budu, to je... Už Kelo, tu já ajvičky. Jsem tak naštvaný. Jakub to ještě nerozdejchal to poslední kolo. Villagery, teda ne villagery, ale jak se volají? Mají kuše jak Kelo. Mají kuše jak Kelo. Hele, tavička, pojďte na pavuci, pavuci. Pavuci, pavuci. Aj. Mě trefila vička. No pojď, hitni. Kdo má poison? Já. Oh, Winter Skeletoni jsou tu. Byl jsem tu vičku hoši, jo. Winter Skeletoni, ty jsi já už mám po druhé poison. Já slowness. Alkane, tady vička. Zapte tu vičku, zapte tu vičku, rej. Proč, Alkane, já to neumím. Ty jsi byl u ní. Tady jsou lukostřelci. Hej, jdou po sobě ty Skeletoni. Já jo, náš, to je ale no, není náš, já to, když jich nalákáš tak, aby strlili po sebe, tak oni potom pojdu po sebe. Paráda. Jo, můžem dojít. Deathmatch. Deathmatch. Počkej, to jak on má. Only one can survive. Javo, chuj do Kelo, ty kokos. Hej, co to je tady to? Jo, zároveň jsem Javo. No. Čo? Ty si máš švacol? Jakube, ty si ma neželaj. Gamer sa tam skováva za stromami. No, to je klasický gamer a potom tu bude flexit, že je najlepší. Protože povýšil Alkan, že jo? Ja som měl málo životu. Ale vy ste len dvaja, bakajte. Jeden z vás to môže len vyhrať. Dvaja neminecraftoví hráči sa dostali do finále. Ja proti Alkanovi nikdy nevyhrajú v meči. Nikdy. Nie tak líto, Destra. Co to je? Sneaky snipers. Kámo, já jsem zabil gamera i Java a... Aha, vidíme len ty luky. Kluci, já tam nejsem.
Cože? Tichám. Ale si, on, on si len dal prečo ne. Borisa Alkanovi. Ne, nejsem. To bylo tak rychlý. Nejsem, no. Já jsem byl vevnitř. Já jsem byl v tom cíle. Hned na začátku, hodně rychlý, já jsem zabil dva hned na začátku. No, mě si zabil omylem, že jo, tak co to je tady? Ale vyhej, nezabil, já jsem tě viděl. Já normálně bouchnu dneska. Počkej, čo? Bumbal? Počkej, hej, ty to... Co to je tohle? Tak hážeš TNTčka. Jo, takhle, TNTčku, jde tmé. Yes. A kde jsi? Můžeme jít z té arény. Ne! Zřejmě ano. Jakube, hej, pojďme se. Jakube, počkej. Co? Já ti nevěřím. Mně to je slepka, já chcem ho netrafit. Co to spraví? Kolik máš? Mě serma. Ty máš kolko? Plný téměř. Nemáš plné. Javo musí být mrtvej už. Já ho trefil tolikrát. A já jsem vás kolko. Čemu je slepka? Co toto je? Ne, gamer bude mít extra explosiv. Je po Javovi. Já to nehrám toto. Gamer má slepici, zdrhejte. Je. Extra explosiv. Jsem mrtvej. Yes. Takže duel kilo. Počkáme se, že kilo už je mrtvej. Yes. Okay. Kámo, kilo, ten tě chce vítězí. A gamer je mistr v tomto, takže on se o to postará. Gamer je tvář československého Minecraftu, ten to zvládne. Jo, jo, jsem rád, že nám pomáháte, no. Ty krása, ale... Okay. No nic, okay. Musím jít už preč, už jdu po mně. Kámo, tam preč. Začíná to tam být nějaké odžive. Pomožem ti, gamery, porysáky, jsem dobrý kamarád. Kámo. Kde jsi, gamer? Já prostě umřel už teď. Kámo, ta víčka? Já mám jedno srdíčko. Klidu, mám to. Počkej, ty jsi říkal, že máš jedno srdíčko? Ne, prestaň! Šmejt, proč jsem toto pomůžal? Já jsem netušil, yes, že to tak vyhrál pojde. Jsem. Anvil attack. No boj. Takže budou padat anvilky a nějaký bomby a prostě nesmíš umřít. Jo, tohle je good, to mě baví. To z toho go jsem moc toho neviděl, ale dobrý. Neníčí to podlahu, ne? Doufám, že ne. Bojím se pozrat na zem. Neníčí. A tak chaladní, už umrite. Anvilka mě zabije na jednu ránu. Dva? Typujem, že ano. Hej, Javo. Jak ho zabil? Hej, chápete, že my tam běháme spolu, vyhýbáme se Anvilka a on mě zabije? No nie, ja som ťa dal iba pod anvilku. Však ideme proti sebe. A počkej, takto! Jak pod anvilku? Dobre vedieť, ďakujem vám. Pán gamer dostal karmu. Kelo, bež ho bouchnout, on tam je schovaný. On je tam schovaný na tom místě, kde sa jdu s ním. Šup. Ja neviem kde. Ne, ja už mám malé. Umlátiš ho, toho môžeš umlátiť. Podívej sa. Ty kokos! Yes! Ja som vás počúval, som sa pozeral Anvilka nado mnou. Hoši, som vás tak rozniesol, chlapci. No počkej, Javo, to ja, kdybych viedel, border kde do tebe môžu bouchať. Asi mimo border. Umřeš, když seš mimo hranici. Jakube, help me, musíme Java vyhodniť od táto preč. Ale čo ma, prečo idete všetci proti mne? Java musíme vyhodniť, poď. Hej, Kelo, fajn. Áno, musíme Java vyhodniť. Všichni proti sobě, jo? Vlastne ne, na Kela ten vede. Áno, na Kela. Java nekde. Kela, chod na Kela. Počkej, idete mimo border? Kelo, ty sú rejdroli! Vole, tak teda si ma nasral. Ne, počkej, my máme málo bodu. Alkane, neuteči to mě. Kámo, mě už bolí prst, já zomriem! Jo, zabil jsem ho. Gamer, vy jste taky... Ne, kde jsem? Vy jste doslova vyžierači. Kámo, děkuji, že jsem vás zachránil od Mordoru. Tak nespí zakřičet, že máš málo. Vyžierači jedný. Pojďte do kila. Ten vede. Ale chodí do Kelu. Jo, Kelo, a pak gamer. Ať jde na Kelo! Ne, teď mi to hituje strašně moc. Mě taky. Kámo, my jste všichni v zóně! Ty vole. My jste všichni v zóně! Já jsem vyhrál na zónu, to bylo dobrý. Je tady jenom jedna správná brambora a kdo ji najde, tak vyhraje. A jakmile sebereš poison bramboru, tak tě to portne a vybouchneš. Vyhrál jsem, super. Okay. Tak jo, děkuju. Obyčajný okay. Cheater. Tady musíš vytěžit co nejvíc, ty já. Jako všetci ticho. Totální tryhard.
Kámo, kde jsou ty diamanty? Já mám prstník brať. Jo, já už další nevidím. Já už taky nevidím další. Vy nevybíráte ty bedny, kolik jsi měl? 21? Já jsem měl 20! Já jsem měl 17. Co? Já vůbec nevím ináč, kolik. Ináč, proč jste otvárali čestky? Tam byly diamanty. Aha, no tak já jich měl dvě čestky. Jak to mám vědět, já měl 17 bez čestek. Bylo povedané vyťažit, kdo hovoril o čestkách. Cheatery. Kelo, tak, Peter, aj tak. Isto si Kelo, ty pozeral do těch čestek. Já jsem do žádné čestky právě nepozeral. Jasné, jasné, jasné. Co se má dělat? Počkej, co se tu robí? Floor is lava, floor is lava. Javo is lava. Tady se zda bouchat, vy jste hrozný. Proti Kelovi teraz všetci. Proti Kelovi, ten začal do šetky. Kelo, nech mi bejt. Já jsem byl férový, buchnul jsem si to každé. Alka ne. Ještě ne, Alka ne. Namaš Kelo! Ah, pardon, jeden. Kelo hoří. Lávo, choď do lavy. Já tě tak hodím ještě do toho. Dobrý, destro. Klidu. Hele, gamer, bacha, gamer nám to jde zkazit. Tam spadí, jo. Ne. Gamere! Ne. No, tady ne. Ne, já jsem priamo do lavy skočil. Tak ti treba. Jakube, do lavy, okamžitě do lavy. Odpinkni ho. Je pokelovej. Jemiku, keď vstupíš na ten zlatý prešlplej, tak můžeš zrovno expectovat dovnitra. Ne. A vyhraje Jakub, který ještě nevyhrál žádnou minihru. Nebo no. Ne? Ani mi Jakube, to nepřipomínej. Jakube, musíš Alkana zestrlit. Vždycky jsem druhej. Alkan zebrej. Jakube, běž je to dělat. Ty kráso. Jakube, běž, on je low. Hodně low. Jakube, nesmí se kupat si lavy. Já ho tam hodit. Kolik jsi měl životů? Málo. Dve, tři. Nic, já prostě beru dneska každý druhý místo. Furák, o, takže kdo je vítěz? No, Kelo. Kámo. Já gratulace. Jo, ale Slováci před bych asi byl teďka druhej. Jelo, yes. Já jsem byl druhý celkovo. Slováci rozněsli Čechou, prostě. Tak dáme další. Boomball, dáme postupně všechny minihry. Jak jdou po pořadě. Alright. Chalani, já mám Java za sebou, tak a gamera. Normálně mi škube okom. Ne. Škube okom. Právě jsem se zabil. Extra explosive chicken. Já jsem se zabil, lebo s těma už nebavili. Java to nehituje, když skáče. Ale prosím, hituje. Jasné. Já myslím, že ho to právě hitlo. No teďka jo, ale předtím ne. Ale koukej. Jsem se v pohodě. Yes, zapte gamera. Ne! Jak to, že tě to nezabilo, to nechápu. Dobrý. Ty jo, vyhrál. Už to chápeš? Okej. Okay. Ah, já tu to jdem, mám rád. Hej, já jsem zase mrtvej, já když nestihnu dát respawn rychleji, než spustíte hru, tak prostě nejsem v další hře. Tak to je napad. Promiň, jsi prohrál asi. Kamo, máme jedno šťastie, že tu nie sú tí čarodejníci. No. Huhu. Gebre Serus, mám tu pár návštevníkov, pobal sa s nimi. Si dostal poison. Au. Pičkare. Ojoj. Red match. Mne nieco se střelilo. Čo ti to už pere toto? Alkan ma tu porazí. Ne! Yes. Ja zabil Vindicator, ty kokos už. Bole, ich tam bolo okolo. Boži, Alkan vyhral obi dve hry zatiaľ. Hej, chill, to neříkej už. Seš tady, Destro? Jak to jem, ja už som byl, vole, respawnutej dávno. Co je tohle? Musíš zabít ty s lukem. To jsem předtím umřel úplně hned. To je to, jak mě to nerespavlo minulou hru totiž. Ty vogo. Alkan znova klasika. Ty vole, já začínám být na něho úplně... Alergic. Ne! Koho jsem zabil, Kela? Zabil jsem Alkan. Ne, mě zabil Jakub. Ne, Gamer, Destro. Ty si ma zabil, Destro, Destro a Gamer. Destro a Gamer. Duel. Nevím, kdo do mě jste... Ty kráš, dobře, ale 12 bodů máš z toho jenom. Konečně. A to je nejmín bodů. Konečně jsem něco vyhrál. No, tady to hlavně záleží na tom, kdy umřou ostatní, že jo? Tak dobré, tak když ty skočíš, tak už budeme jít 4. Tak do sebe mlaďte.
Jasně, Alkane, tak můžeš začít. Myslím sebe. Ty bomby jsou nepříjemný. Veď. Oboj. Oboj. Pacha. Kál, já se cestové jméno neviděl na ty... Au, čo má buchlo? Ok, já bomba zřejmě. Já tak nenápadně prejdem tuto kušok, děkujem. A javo. Vlad! A on ma umlátí! To... Já boje to, že mě nezabijou ty bomby. Nezabijou ty bomby normálně. Je, podvod toto. Já si umlátil Kela. Jediný, kdo to jako tak normálně hraje, gamer. Ostatně jsi zalezený ve vrštěku. No, já nejdem hovorit, já mám půl života. Alkane. Čo? Yes! Alkan! Kdybyste viděli jako, můj pohled! Jako, já jsem to skočil a zapnul jsem vás oba! Alkan? Jakube, pozor! Ty jsi můj obrovský nepřijatel. Tak tohle, kdybyste viděli z mýho pohledu! Kdybyste tohle viděli z mýho pohledu, to bylo tak perfektní! Tak jo, všichni víme, co máme udělat, jo? Pavno. Jo, jdeme proti Alkanovi. No, ne! Jo, jdeme všichni proti Alkanovi. Já jsem zase mrtvej. Kalani, prestaňte to klikat skôr, než se Jakub respavne. Ale toho gamer spušťá. Já jsem vždycky druhej a nestihnu se respavnout. A jak to, že se nestihneš respavnout? No, protože to musím kliknout. Jako poslední, a než kliknu, tak spustíte hru. No, lebo Gamebrick je už úplně nažavený na další hru, lebo chce vyhrát, že? Lebo chce vyhrát, že? Jasně, věřte všichni do mě. Alkana musíme vyhodit, Alkana musíme vyhodit, pojď. Pojď, Alkane, pojď. Jo, já vám dám, Alkano. Alkane, pojď. Podvodníčci. Alkane, pojď. Ne, ne. Alkane. Alkane. Jo. Ty vole, to byla ty kráso. Kamu, to vás hodil z vod, tak ten vod letěl úplně. Yes. Sakra. A počkejte, počkejte, než se respavnou všichni. Dobrý, jsou tu všichni. Prošel do stolu. Počuj, ty si kup normálně malý stolik, který budeš mít vysloveně len na buchaně. Ale dáme správnou bramboru, jo? Na, puťa, brambora. A ona na sobě nebude mít ty zelený věci, jo? Jo. Počkej, aha, já... Yes! Já sbíral všechny brambory zelený. Teda zase všetci extrémně soustředěný. Jo, tak právě jo, jsem... Jo, a už Jakub otvárat je to, čestky. No, no, tak já jsem otvíral jednu lebo... třeba 10 sekund, takže já jsem se tam zasekl takzvaně. Já mám autojump sakra v té verzi, to se mi nelíbí. Můžeš si vypnout, daj SC. Jo, a kde to najdu ještě? SC. Controls. Controls. Kelo! Yes! Ty kokos. 28 dia. Je Alkan zalezený zase. Au. Aha, mě to nejde tady. To jde totiž natahovat jenom ve středu, takže ten, kdo prostě zabije v jedna jedničce toho jednoho, tak to natáhne ještě hey, ten druhý gamer, přijde. Hej, ano, gamer, díky zozadu, ano, a znova! Chytrý jedny, já už tam měl. Oh, dozad to gaming. Dobře dostal. Promiňka. To nebyl dozad gaming, já jsem byl vedle těba. Stušacká dolina. To jsme ty Jalka, ne? Ne, jo. Prosím, já mám poslední život. Ach jo. Yes. Už nehraju. Alkana musíme. Ne, ne. Kolik máte životu? Poslední. Ne. Inžinier. On je ta největší akáto. Ne, já jsem ne. Bobe. Kolik máš životu? Jeden. Počkej, yes. Alkan žije furt. Co? Za tebou. Alkan za tebou. Ale já jsem... Vat, on kesal o životě. Jak ty? Pojď! Ne! Yes. Nice! Frajer jako. Yes! Padli sluchátka do háje! Ty nervy jsem ještě v životě v Minecraftu neměl. Já taky. Mí něčo hovor. Já mu jak to vzdál. Už málem rozložil dva stoly. Hovor a já mu hnedka u mě bim. Já mu... Keby tě potřebovat někdy rozložit stůl, to nestojí o Javovi. Já se snaží hodit do lávy. Au. Alkane, do lávy okamžitě, do lávy hovorím, a v lávy zostaň. Ne. Alkane, do lávy hovorím. Gimzy. Alkane, do lávy, umf, kámo. Ne. Kámo, zrovna podobno sa prepadla láva, joj, ty blok. Jakube, si tretí, musíš vyhrať, poď. Aaaa, mi tam zmizla podlaha. Tak ti treba. To je nepřízný. Když to načaržuješ, musíš ho zabít, kámo. Počkej, ještě doskočíš. Dávě bacha, já no. Kámo, nedoskočí. Já jsem druhý, chlapci. Promiň.
Tak a teďka máme ještě poslední kolo a nechal bych vybrat těla. Už jsem se respawnul, jo, je to dobrý. Kdo vybral? Já ne. Toto, hej. Toto, toto. Tak dík. Kelo. Z gamer má už vítača v této hře. Já už. Protože jdeš po mně, že jo. Já jdem po tebe. Alkane, kde se schováváš? Alkane, jsi zalezený někde úplně. To tam není gamer. Gamer! Made malý. Tak teda si ma neželaj. Okej. Okej, kde je tady? Tady je pan Destro. Ne, nechně vejt. Ty máš hrozně moc životu. Ne. Já jdem po gamerovi, to je můj... Já jdem po Alkanovi. Vedla. No, Alkan jde po mně. Yes. Kámo, já tam vypadnu jako první, chápete to? To je mrtvej. To máš jenom strom. Ne, jebo! Já jsem za to nebohol! To jsem byl já, ale já jsem mířil trošku jinam. Au! Javo! Javo! Tam máš! On je hrozně naštvaný, tak... Hej, a dost, já jsem si ani nenatáhl. Ty kokos, já vysloveně jsem těba netrafil, já o to je, proto si posral. Já o to vyhraje, já o to vyhraje, a vyhraje to celkově. Kelo, to jsem měl teraz. Chudák Kelo má 0 bodů. To zvládneš, Kelo, teď to dáš. Gamer, koliko už máš pro... No čo toto, vy se sáko, že to... Ne. Gamer musí mít poslední život. Napač. No, ty kokos. Yes! Kolik měl životu? Nemám 0 bodů, yes! Kolik měl životu, Kelo? Poslední. Hej. Já taky. Hej, gamer mě zabil a potom hneď Kelo, ako som ešte ma prichádzal. To ste ty spekne. Si ma dva razy zabil po a, sebe. A čo? A čo? Tak som ťa zabil, už si ma nebavil. Kamo. Aj tak som skončil druhý, šmejdi malý. Ja bojem, mi nejčupal. Já nevím, kolikátek se byl, myslím si, že teďka jsi zase druhý nebo třetí. Si byl. Tretí, a nebol tretí. Si druhý, já jsem byl druhý. Druhý bol já, bol, potom bol Alkan. Takže já si myslím, že jsme si to krásně užili, děkuju za efektíky, Kelo. A budu rád, když dáte like a my si potom zahrajeme něco podobného. Já už ne. A jo, doufám, že se vám líbilo video a mějte se hezky zase u nějakého dalšího. Zatím ahoj. Čau. Hello.